begin. Už to začíná, kámo. Jsem se tady ani nestihl vysmažit na TikTokách. OK, tahle hra se postarala o rychlej start této epizody Random Hororovek. A ano, je to hororová hra na téma Simpsonovi. A je to pouze jenom jedna z hororovek, kterou dnes budeme hrát. Night of the Dolphin. A máme tady Springfield Town Hall, radnice, jestli se nemýlim. To je geniální grafika, kámo. A cením, že tam, kámo, jaký crossover. Já si můžu vybrat charakter, kámo! Je to sice hra o Simpsonovích, ale hele, sorry. Vy, co mě znáte, víte, že mé pravé jméno je Filip, proto si vezmu postavu jménem Philip J. Fry. Pojď, Fry. Kámo, mega cením. Kámo, tohle není hororovka, ne? Tohle to je nějaká gore hra. Počkej, to nejsou ani, hej, to nejsou ani 3D vymodelovaný delfíni. To je normálně 2D, kámo. To používá úplně stejnou tu. Počkej, co to je? WTF? Co to? Cože? Kámo, co to je za hororovku do pr... Hej, můžu vůbec chodit? Nebo tady jenom kopu? Hej, kámo, OK. No, dobře, řekl jsem, že to je hororovka. Kámo, proč to byl v kategorii hororové hry? O můj bože, dobře, je to hra o Simpsonových, kámo, kde mlátíte prostě delfíny, tváří se to jako hororovka, není to hororovka a ještě tam hrajete za postavu úplně z jiného seriálu s Futurami. Pane bože, kam jsem se to dostal, já jsem mrtvej. Ne, počkej, já nejsem mrtvej, dobrý, kámo, dělej, aspoň nechcípneme. No, dobrý, jsem rád, že tohle to není jediná hra, kterou dneska budeme hrát. Kámo, já nevím, co mám dělat, ty vole, dřív, vole, co mám dělat? A já, karate kid, karate fry kid, kámo, skvělý. Mě by zajímalo hlavně, jestli kdybych si vybral nějakou jinou postavu, jestli by byla lepší nebo ne. Dělej, dej jim na rozbije, dobrý. Co to je? Já ale nemůžu chodit, chápeš, já nemůžu chodit? Success. Počkej, takhle jako chodím, OK. My jsme to dali, kámo. My jsme to dali. Let's go. Jo, počkej, pokračujeme. Krusty burger, dobrý, ale jdeme na to. Teď to bude o něco těžší. Pojď, rozkopej porty. Hej, já, ty vole. Jdeme na tu druhou hororovku. Je, hele, Maggie tady jede. No, hele, máme tady krásnou gaučovou scénu. Nádhera, skvělý. Čumno, mají totální skóre. Totální skóre, velký jak tvýho strej. Bobovi burgery, let's go. Kdo zná, velice cením. Též animovaný seriál jako Simpsonovi. A máme tady cutscénu. Pár dílů jsem viděl, je to docela explicitní. Spíš bych to možná přirovnal ke Griffinovým, než k Simpsonovým. O, růžové dveře. A tady bez tak půjde o to, že my budeme hrát za tady tu borku, to už je teď jasný, a budeme muset udělat z naší rodiny maso, kámo, na burgery, na Bobovy burgery, páč budou z Boba ty burgery. Co je tohleto, kámo, za ten, za voodoo panenku, nebo to, find weapon. Jo, podobný hry už jsme hráli. Oh, já mám ruku, let's go, kámo, já mám ruku, všichni, co máte ruce, napište do komentářů, ej, mám ruce, a vy, co nemáte ruce, tak, sorry. Mně nedošlo, že, no, to je jedno, už jsem to posel. A máme tady krásný obraz, máme tu vypínač, který nefunguje. Možná někdy v šuplíku bude nějaká zbraň. Ale kde je nějaká zbraň? Ty jsi zbraň? To je zbraň? To je zbraň? Kamo, já jsem si fakt vybral takovou zbraň? To snad ne? Dobrý, tak jdeme zabíjet ostatní. Cením. Ale máme tady obrázek, můžu si ho vzít? Aha, nemůžu. Jo, počkej, možná, když tam hodím tu věc. Jsem to sebral, let's go. To je zrcadlo. Kamo, ta hra, čum na ní. Ray Tracing, zrcadlo, cením velice, hororová hra, která zase nevypadá hororově, nová série, random nehororovky. Ty máš ráda koníky, tak proto dostaneš koňskou klobasu. Hej, můžu jí tím zabít nebo ne? K čemu, kamo, k čemu mi je tady to co mám v ruce? Dobrý, OK, hele, budeme muset sebrat nějakou zbraň, možná ramínko, ne? Hej, to snad ne? Jo, aha, to se používá jiným tlačítkem úplně, kámo, čím jak jí zbiju teď. Co je? Zmlať to! Kamo, nevím, ty ona má fakt mega ráda koně, fuj. Hele, každý má na základce ve třídě minimálně jednu koňařku, která nosí cop, dlouhé botasky, džíny s opaskem a cení Twilight, její Pinterest. Máme kudlu! Let's go, máme kudlu a máme grafiku, kámo, jak z roku 2000. No, vlastně možná ani to ne. Dobrý, hele, týpka, teda typku tady. Dělej, dej jí. Dobrý, hele, tohle to může být svým způsobem hororovka, nebo spíš gore, než hororovka. Jo, třeba so. Hej, ale už dělej, kamo, já tady vím toho, co jsem jí milionkrát bodnul, což mimochodem byla sebeobrana, jo, bodl jsem jí jenom 17krát, bych dokázal namluvit podcast, než tady zemřela. Hele, teď už to je hororovka, takže epizoda 120. Co jsem to proved? Kamo, já jí rozsek, čum na to, jak jsem tě rozštíp, můžu jí rozštípnout.
nikdo nic, já na miniaturách v roce 2021. Dobrý, a možná ještě vlastně dneska. No, jdeme někoho dále pobodati. Ne, že bych se v tom nějak úplně vyžíval a vy to doma neskoušejte a ani nikde jinde. Máme tu telefon? Já takhle jenom ty zbraně přepínám. OK, co s tebou? Haló, je tam Sexto Morgan? 911, what's your emergency? Hi, I'm a dangerous lunatic on the edge. Just calling to let you know I'm about to blow up a restaurant full of innocent bystanders. Okay, stay where you are. We're gonna send someone. Double fail. Nejenom, že jsem se tady rozbil držku, ale já jsem tady ještě na sebe zavolal Benga, chápeš to? Co to je za demenci? Oni přijdou Benga teďkon. Seber toho. Dělej. Sežer to, teda seber. Co? Co je tohle? Oh, mám sekeru, mám sekeru. Dělej, hele, skoč nahoru, za chvilku přijedou Benga. Hej, co to je za týpky tam? Seber to. Může zabít? Hej, můžu jít za váma, borci? Nemůžu. Škoda. Haló, jsou tu někde tam jsou Benga. Oh, shit, tam jsou Bengále. Budeme muset asi rychle. Tati, budu muset zabít, je mi líto, udělám z tebe hambáče, hamburgery. Kapo, tak tohle je hodně gor. OK, nepamatuju si, že by ty předchozí hry byly takhle gor, nebo minimálně, že by ta fyzika byla tak realistická, že byste se mohli takhle užít. To je sandbox, brácho, to je sandboxová zábavná hra. O, tady je okurka. Morty, já jsem okurík. Ojojo, máme tady další. Tuhle zbraň si brát vůbec nebudu, kámo. Já si myslím, že je lepší věc, než sekeru teď nenajdu v tuhle chvíli. Maximálně, že by to byla nějaká věc, která by, nevím co by, a můžu něco dělat s těma burgerama, nebo ne? Kámo, vypadá to jak maso z Burger Kingu. Dobrý den, dali byste si nějaké speciální mami, na co to kouká? Počkej, to jsem zavolal já, ne ty Benga, nebo počkej, já jsem je zavolal ne na sebe, ale tady na naše, na naší konkurenci, na pizzerii Jimmy Pestos. Mami, co čumíš? Zabiju tě. Něčum jak bába, nikdo nemá rád bába. Oh, ne, tak ty zdechneš, tak ty nikoho volat nebudeš, ty nikoho volat nebudeš, zdechni a ty taky. Ne, stůj, mami, nevolej nikomu, mami, stůj, zastav se, stůj. Stop, kamo, kolikrát dneska musíš lidi mrdnout a seknout sekerou na to, aby je to konečně vyplo. Kam to tahle doba spěje, kámo, to je dnešní generace, to nechápu, to by se za mých let nestalo. Moje léta jsou teď, kámo, takže let's go. Mladým patří svět? Už to rozbít? OK, dobře, tak tohle mi je líto, to jsem fakt nemusel, to sám omlouvám jako za jedinou věc, kterou jsem tady nějakým způsobem... Oh, ne! Tak ty malej hajzle, ty asi budeš volat, vole, ty snitch, kámo, snitch. Máme tady sniče, malýho zbocem, počkej, kde? Ne, já musím nahoru, rychle, dělej, skoč tam, on běží k tomu telefonu, ten reto... Fuck! Dobrý, no, oh, počkej... Já můžu zabít? Co je tohle? Můžu utíct? Je, takže to ještě není úplně ztracený. Okej. Dobrý, ale já takhle obejdu dementa. Vemu si tady tohle, co to je? Dobrý! What the fuck? Kámo, vypadám jako kdybych já dostal tu brokovnici do hlavy. Fú, kámo, tahle ta zbraň by zaručeně zabila každýho. Minimálně účinnější než ta sekera. No hele, já tady skáču z okna, jenom bohužel nemůžu to okno rozbít, takže beru si kudlu. Hej, kdo se tady rozjebu? A jdeme si pro... What the já jsem je nezavolal. S tou kudlou v ruce mě láká, fakt jí to úplně. Je tady asi takovej záchod jako tohleto je hororovka. Jo, dá se to nazvat jako hororovkou? Stejně jako tohle záchodem, ale úplně to není záchod. Hej ty vole, tady slyším mega nahlas. Hej, ono to je tady schválně udělaný tak, aby se mi zabil. Aby mě sral. Je tady reálný záchod, dobrý. Tak, kde je vchod do druhého patra? Tady máme sklep, máme tady pilku. Dobrý, já nechci pilku, kámo. Já chci mega kulomet. A tady bude vstup nahoru do našeho bydliska. Dobrý den, můžu se podívat do vašeho klubíku? Co to je, kámo, za filmy? Caroline, nebo Coraline, parodie, hezké. To poznám, The Beer. To je cením, to je dobrý seroš. No, viděl jsem tak dva díly. A tady na ten seriál můžeme koukat. Nebo na nějakou jeho první verzi pravděpodobně. Tak už nemůžeme. Musím vzít tohle. Rozbil jsem zrcadlo, ale to co? To přináší štěstí, dámy a pánové, střepy přináší štěstí, pokud si s nima nepodřežete, Zůstaneme u toho. Dobrý, jdu si pro kulomet. Dobrý, kámo, skáču tam, nabíhám tam, dělej, vyskoč, přeskoč, zaskoč. Jsou tam už? Jo. Oni se tady, kámo, prostě spavili, vole, ty federálové nebo policajti, co to je? CIA? SWAT? Dobrý, hele, borci, děkuju, že to tady máte hezky pro mě připravený, já si vezmu kulometík a jdu je zajeba.
Protože já jsem střílel venku, kámo. To mě zabilo i minule. Dámy a pánové, toto video končí. Nový bílý kulichy na porty.store. Omezený počet kusů. Na Vánoce kupuj dárek. Ať ti po něm roste párek. A podívej se na další video, čus.